Jsme tady. Rozdělíme se a budeme hledat. Tvíku, zůstaň u dveří a hlídej. Když někoho uvidíš, řekni heslo kladivo. Kladivo? Nemůže být heslo. Bacha, kladivo já zapomenu. Vždycky si vzpomeň na tu písničku a vzpomeneš si i na heslo. Jo, blbče. Ach, bože. Tady nic není. Ty vole, asi to má pořád v žaludku. Je to ona? Jo, je to paní Čoksondyková. Co budem dělat? No prostě jí to vydáme ze žaludku. Ty vole, vy jste poserové. Kluci! Nemůžu si vzpomenout na to heslo, jak to bylo? Vidíš tam něco? Ne, jen nějaký lepidlo. Kluci! Čoksondyková smrdí. Jo. Kladivo! Ne, rychle schovat! Aspoň, že je zpátky šepršák. Ten vzorek semenenek zatím umrtvoli, musím ještě udělat testy v lesu. A co krevní testy? Jo, to zmáknem. Mám to! Jdeme! Mlňa!